Nakonec to nevyšlo, co k tomu zápasu říct? No, tak já ani bych to nějak nechtěl asi moc komentovat, no, byl jsem dneska špatný, byl jsem po včerejšku hodně unavený, přece jenom dva zápasy, i když první byl trošku lehčí, tak dva zápasy v tom vedru, co bylo včera, tak trošku na mě zanechaly následky a i hlavně psychicky, no, takže jsem byl takovej podrážený dneska hodně. Proč si myslíte, že byl soupeř lepší? No, tak byl aktivnější a já jsem měl hodně šancí, hodně breakballů, asi 3x40-0 na jeho servis a vždycky odvrátil nějakým většinou lineou, S-em nebo prasetem, no, takže možná měli víc štěstí. Jaké budou vaše další plány? No, asi pojedu příští týden do Německa a pak mi začíná liga za 3 týdny, takže takhle, no.